Ne, tak já jsem koukala na to video od Verče, na ty aktulky a tam to bylo zrychlený a myslím, že se tam zasmála Verča a to byl ty nejhorší z mých ever, to bylo nějaký a to bylo úplně vtipný, já jsem vám to chtěla ukázat, ale pak jsem na to nějak zapomněla, sakra, jsem tady blbě. Ježišimaria. Jajachmaj. Ne, Ed je totiž tak prostě vtipná. No vole, jasně, úplně vtipná jak hovno v slámě. Ty vole! Tak hovno v slámě, jo? Krása! Úplně nejvíc hovno v slámě. Co děláš, Ed? Počkej. Momentálně tady koukám na toho odpornýho Araba a nechápu, co někdy může koupit. Jaj. Hej, Ed, já tě vidím. Kde? No prostě tě vidím. Počkej, tady nikdo není, jenom ten Arab. Kde mě vidíš? Jednoduše. A to nemá cenu ani uklízet. Cože? Že tě vidím prostě. Já... A kde seš? Vystaň. Co? Jak mi řekni, kde seš? No vystaň, vyveledale. A jak daleko seš ode mě? No, asi tak centimetr, řekni, ne? What the fuck? Kde jsi? No ve stáj. Tak kde jsi? Řekni mi kde. Vyledele stáj. Ty tam nejsem. No seš. Jsi tady dokonce třikrát. Počkej. Cože? Jsi tady dokonce třikrát. Děláš si prdel! Ta si děláš prdel, ne? Ty jsi řekla, že jasně. Jsi štipná jako hovno ve slámě! Jasně, no to je mi fakt... No, vidíš tu podobu? No vidím, kaky, počkej takhle, musíš. Kaky? A kaky. Kaky, kaky. Ivaj, zač. Tak čau, počkej. To ne. Tak čau. Čau. Počkej, co? Jinak pro info, já jsem to natáčela. Děláš si prdel! Kde je ta lupata? Já ti ji přetáhnu, jo? Plesk!